VASP 12b, neboli AB. Je toto planeta, která je velmi blízko ke Slunci. Ano, je to 2x větší planeta než Jupiter. Ale ještě než vám řeknu zajímavosti o této planetě, prosím zanechte like a odběr. Ale ještě bych vám chtěl rychle poděkovat za hranici 100 odběratelů. Je to velký pokrok. Tak VASP 12b nebo AB je ve skutečnosti planeta velmi blízko ke Slunci. Vypadá skoro stejně jako Jupiter. Slunce má velmi velkou gravitaci, takže takzvaně přitahuje svou planetu velmi blízko k sobě. Slunce je nazývané VASP 12a. Ale pokud bychom cestovali časem do úplné budoucnosti, tak bychom viděli, že VASP 12AB nebo B už neexistuje, protože ji pohltil svoje hvězda. Tak teď už víte, proč je VASP 12B tak